Hold up. Left alone, 'cause beyond every bend is a long blinding end. It's the worst kind of pain I've known. Give up your heart left broken. Takže já vás zdravím, já jsem Morlox, po dlouhý době je tady další video. Rozhodl jsem se dál natáčet, doufám, že jste rádi a doufám, že moje videa budete sledovat a nadále mě podporovat. Ještě vyjdou nějaký informační videa ohledně budoucnosti tohoto kanálu. Zítra také vyjde unboxing na nový sluchátka, který jste mohli vidět už na mé facebookové fanpage, kdo tam určitě nemá palec nahoru, tak si ho tam určitě dejte. Mám tady dárek od Sejby, který mi dal tady krásně do baráčku a už jsem věděl, co tam je. A mám tady nějaký bottle of enchanting, dortík od Sejbika, hodinky s vodotryskem, ty si dáme do nějakého item frameu, dejme tomu, a dáreček tady máme, ale možná tě bych také hodně na vzpomínku na sérii ze Steve'u, v 20. díle si říkal, řeknu, že chci hodinky s vodotryskem a vy jste mi je schopni dát. Nikdo ti je nedal až do teď. Ten dárek dělá radost a trochu vzpomeneš na ty zlaté, že na ten dobrý stream měl si jen kolem na ten dobrý míčka. Tak jo, díky moc, Sejbo, no. Stevie Craft byl dobrý. Fakt jako nejlepší série, co jsem kdy točil, ale šlo to teď z kopce, takže jo, tohle musí Sejba zničit, takže Sejbo, pokud se na to koukáš, tak rozhodně potom sem přijde do toho domečku a když tak mi to zbor teda. Ale moc díky ještě jednou teda, fakt jako super. Já tady nějaký diamanty a lahvičky mám od té doby, co jsem hlasoval, protože jo, to je něco jiného. Já jsem furt hlasoval a vybral jsem si to až teď, protože jsem tady dlouho nebyl. Měl jsem zase takovou tu dobu, kdy jsem Minecraft nehrál. Co je tady novýho vlastně v kolonii, já jsem teď se trošičku zamyslel, co je tady v té kolonii novýho, je taky tady náměstí, kde je taková krásná fontána a koukám, že tam je něco je dalšího. Jo, tady je jen taková fontána. Tak, je tady teda krásná fontána. A tady takový židličky, prostě takový parčík. A co se týče dalších věcí, tak tady vyrostly nějaký kaktusy. Máme tady farmu vlastně úplně na všechny zvířata, no všechny, co nám tady chybí. Králíce tady máme, slepice tady máme, ovce tady máme. Krávy, prasata tady máme, takže myslím, že úplně máme všechny zvířata. Tady ten barák ještě není dodělaný, tenhle dodělám někdy teď, pokusím se dodělat někdy teď. Jinak naše kolonie je teda uzavřená, co se týče druhé kolonie, která se jmenuje Brisgard něco jsem to nazval, tak tam naberu v tomto týdnu další nový hráče, který se přihlásili před přihlášku, takže Čekejte na Skypeu určitě to, že vám napíšu. Tak. Tady je udělaný nějaký redstone, nebo vypadá to na automatickou sugarcane farmu, že tady někdo staví. Jinak jsou tady nový stáje. Tady jsou nový stáje na koně, kde si vlastně každý vlastně může přinést koně a mít tady vlastně koníčka. A zde je branch mine. Který vlastně otevřete tím, že tady to zmáčknete. A on je to načasovaný tak, že vy to zmáčknete. Skočíte do toho a plavete dolů.
a ono se to přesně otevře v tu dobu, kdy jste vlastně v té vodě u toho otevírání, takže to je dobře načasovaný. A v dnešní díle to byl takový spíš návratový díl, takže nic extra v něm dneska nebude, protože vám chci sdělit mnoho informací a prostřednictvím Minecraftu mi to přišlo nejlepší, protože se na to asi dost lidí kouknete, tady někde zakempíme, já se ještě mezi ním napiju. Tak, jaký informace vám chci sdělit ohledně sérií na Minecraftu? Budu natáčet pouze z tohoto serveru, pouze z Realcraftu. Proč pouze z Realcraftu? Tak je to z toho důvodu, že na LPMC už nehraju, nebo respektive nebudu tam chodit tolik. A slyšel jsem, že se i ten hardcore server bude rušit, takže tam natáčet nebudu. Ani jsem tam jako nějak nechodil. A bude teda vycházet pravidelná série tady z Realcraftu z naší kolonie, protože ta kolonie si myslím, že má smysl a že je to takový jiný než normální survival. Budeme tady každý den něco dělat, nebo respektive každý video budeme něco dělat, nenechám to takhle jako teď informační video. Takže tady dokonce má někdo Bašis, modlil si tě, abych tě poprosil doprava na ronutí portálu. Ronutí? Co to je ronutí? Co to je na ronutí? Co to je ronutí? To nevím, co to je. Nevím, co to je, jo, když tak, takže mi to napiš ještě jednou. Tak, tady to je teda všechno, tady to teda taky smažu. A ty, co mi píšete dřív, než já napíšu vám ohledně té kolonie, tak prosím vydržte, protože já chodím do práce a nemám čas tolik vám odepisat na Skypeu, jako tomu bylo kdysi. Takže podávejte přihlášky přes odkaz, který máte v popisu videa. Vyplňte všechno. Bylo by pěkně, kdybyste si tam třeba nedělali strandu a nevyplnili to jako jen tak, abyste prostě si ze mě udělali strandu a něco podobného. Ale opravdu musíte tady hrát, nebo začít tady hrát, a proto je od toho ta druhá kolonie, kterou si vlastně můžeme ukázat. Tam se nic nezměnilo. Jsou tady vesničani, my vesničany nemáme, ale tady jsou vesničani. A políčka, krafták tady je. Nejsou tady opravený ty věci, to bych nechal na vás, takže určitě naberu v tomto týdnu aspoň 2-3 nový hráči do této kolonie, ne do té hlavní, takže to tam ještě musím napsat, že každý vlastně půjde do téhle kolonie a tady vlastně bude chvíli a potom půjde do té hlavní kolonie. Chvíle je u mě to, jak to tady bude vypadat, co tady uděláte, takže určitě se tady snažte, abyste se dostali do naší hlavní kolonie. Tady vlastně neplatí žádný pravidla, nejsou tady žádný hodnosti, opravdu čistá vesnička, kterou si vlastně budete budovat, abyste na nás udělali dojem hlavní kolonii. To by asi teda bylo všechno z dnešního let's playe. Já jsem říkal, bude to jenom informační let's play, takže zítra nebo někdy čekejte nabitej let's play, kde budeme branchminovat, kde budeme možná expit v XP farmě a tak podobně. Takže mějte se krásně a do té doby se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím, ahoj!